Teď konce řekneme nebo ukážeme, jaký jsou vlastně výzvy toho, proč už dávno vlastně nejsou ty dlouhodobější úložiště. Proč se začíná vlastně jakoby od spoda, od těch nejkratších úložišť. Tady to má dva takové hlavní faktory. Ten první je, že čas jsou peníze a to znamená, že si musíme uvědomit, že ta firma, co to implementuje, tak dá nemalý peníze, jako capexový, to znamená nemalý počáteční investice do toho zařízení. A samozřejmě logicky, když obchoduju na minutový, hodinový bázi, tak obchoduju častěji a vydělám častěji, než když obchoduju na 12-hodinový, 24-hodinový, týdenní, měsíční, roční bázi. Jinými slovy, já vlastně utratím obrovský peníze za tu investici, ale ta návratnost té investice se mi strašně prodlužuje v čase, protože já vlastně tu energii tam uložím a pak ona tam sedí. Proto je hrozně dobrý třeba příklad těch dlouhých strání, ty přečerpávací elektrárny, která je na tohleto vhodná, kde mi tam ta voda vlastně jenom leží a v podstatě jako mi nic nežere, jo? Nemá, nemá vlastně žádný jakoby náklady, tak tam to tolik nevadí. to, když mám jakoukoliv úložiště, který vlastně vyžaduje nějaký náklady transakční, to znamená ně, něco udržovat, vlastně tak je to obrovský problém. Proto taky si myslím, že třeba tohle bude velká výzva vodíků, který má obrovský transakční náklady, protože si musím uvědomit, že ty nádrže, že se musí udržovat, musí to být jako velmi kvalitně udělaný, má to nějaký certifikace, kdy se to potom musí vyměnit a ta nádrž, takže tam to nebude tak jednoduchý, nicméně jak tomu se taky trošku dostaneme. A druhý ten důvod je daleko prozajištější a logičtější a to je zase to, že Čím se pohybujeme na kratší době, tím větší výkyvy v těch cenách tam jsou. Jinými slovy, umožňuje mi to daleko víc vydělat na rozdílu mezi nákupem a prodejem, než to dlouhodobé řešení. Jo? Protože já vlastně jako, jako broker, který si, který si pořídí vlastně tohleto, tohleto řešení, ty, ty megapeky třeba, mi to umožňuje vlastně vydělávat daleko víc peněz čím kratší čas já budu dělat. Když to naopak, vlastně v čím delší sezóně se pohybuju, tím více mi splošťuje ta křivka vlastně ty ceny a tím pádem se mi zmenšuje ten rozdíl mezi tím, kolik to řešení mi může vydělat peněz zpátky, to znamená jinými slovy ta rojka, ta návratnost té investice. No, takže tohle jsou dva hlavní důvody, proč se začíná ze zhora, proč se začíná vlastně z toho nejkratšího času do toho delšího. Důležitý faktor, který je potřeba ale zmínit, je to, že musíme si uvědomit, že ty technologie neustále se zlepšují a snižují svoje pořizovací náklady. Jo, takže tady v podstatě v těchto výpočtech my tady bereme nějaký jako aktuální vlastně ceny, když trošičku tam děláme i predikci, respektive vlastně ta predikce je založena na tom, že když ty ceny se půjdou dolů, tak se to bude vyvíjet, ale nicméně je potřeba si uvědomit, že se to může vyvíjet rychlejším tempem, než jsme třeba předpokládali, což většinou je ten případ než ten obrácený. Na druhou stranu ale by bylo potřeba taky říct, že potřeby lidstva se neustále zvedají, to znamená, že té energie je potřeba čím dál víc. A to teda upřímně tady Jordan vlastně do toho nemá zahrnutý. A myslím si, že bychom mohli jako v klidu říct, že se ty litrivě věci by měly v podstatě nějakým způsobem anulovat. To znamená, ta cena bateriových nebo vůbec celých těch systémů půjde dolů. Půjde dolů rychleji, ale zase bude vykompenzována tím, že se bude spotřebovat čím dál víc energie. Když se podíváme vlastně na, ty, na, tu predikci těch jednotlivých fází, tak jednak tady v podstatě se zabývají jenom tou jednou složkou toho řešení, což je výkonová složka. Takže vidíte, že tady je to ty fáze rozdělené na ty výkonové složky a chybějí tady ty úložní parametry, to znamená ty gigawatt hodiny, potažmo terawatt hodiny. A vůbec tady není zmíněno, jaká technologie je použitá. Jo? Takže zase k tomu, se, k tomu se trošku dostaneme. Když se podíváme na ten první řádek, tak to jsou řešení, které už fungují vlastně od roku 2010, takže tohle to si v podstatě můžeme vymazat, protože to teď už nepotřebujeme, protože to už vlastně funguje dávno. A pak tady máme poslední a to jsou ty sezónní úložiště, což jsou právě z léta do zimy. To není předmětem tohohle videa, takže to si, to si vlastně jako můžeme taky vymazat a hlavně, když se podíváme i Tesla, Předpokládá, že bude čím dál víc narůstat nebo se převádět vlastně tato úložiště do vodíku. Jo? A když se podíváme i do té studie, tak tady je vidět, že v roce 2040 v podstatě do 16 hodin je to primárně jsou to baterie a nad 16 hodin veš je to v drtí většině vodík a něco málo přečerpávacích elektráren. Jo, to je vlastně ten vodík je ten zelený nahoře, a voda je to modrý. Že jo, a červený jsou ty baterie.